Čau lidi, já jsem Nelík a vítejte u Rošovi, dneska jsme s Karinkou. Ahoj. A dneska budeme dělat zase sliz. Tady máme holicí pěnu, sklenici. A ještě nám něco chybí. Prací prášek. Tady jsem nevzal. Tak, Karinko, něco tady chvíli povídej a já pro prací prášek. Jo. Fízo jsem. Dostala šičku nosítko, to je, a taky jsem dostala miminko a ještě tablet. A ještě, a teďka jsem u Vojtíka milovaný, protože jsem na něho těšila. Jo. Doufám, že to půjde s Arielem. Bože jo. Děkuji nám. No, uděláme tam celý, že jo? Jo. Jo? Čekej. Krásná bublina. Počkej to. Tak já se kouknu, kolik tam je, ještě nějak trochu, aby nám zbylo. Tak. Vyším to. Nevěděl jsem štětec. A můžu to míchat? Můžeš, ale najdu štětec. Tady je víc. Tak. To máme to víc. Nastříknu takovou holicí pěny. Můžeš míchat. Celý. Můžeš takhle úplně celý. Tady i sliz. Tady je teda herkulesy. Naliju trochu toho. Malinko. To bude modrý. Nevím. Můžu? Můžu? Teďko? Tady je sliz. Tak takhle zatím to vypadá, lidi. Tady je takhle. Teď ne, rychle. Ať se to rychle zamíchá. Už mu se nelepí, ale nedržel ho dlouho. No, ještě trochu jako lepí, ale... Počkej, já tam to ještě trochu stříknu tý holicí. Můžu? Počkej, teď ještě, ať se to spojí s tím, jo? A lidi. Když jsem viděla na videu Vojta. Ne, koukej. Já jsem viděla takovou jednu holčičku a ta se zimovala krála a s babička dělala sliz a naučila jí ta Klára a pak ukázala na telefonu, kdo tam měla je zalepit. Já kůňka. Můžu? Šáhni si ale rychle. Ještě to trochu lepí lidi, ale vypadá hezky zatím sliz. Vypadá, že